vzadu. Jo. Kenco je dobrotý, tak už... Dobrý den, tady je. Tady Honza, s námi chce uvařit masovou rybu. Jo. Takže připravíme si takhle maso, prosím. Tady. A hrnec, aby jsme mohli vařit. Já tady pěkně rozkruším maso. To je debilý systém. Abych to nepoužil. Tak, tady. Řádně proklepem. Tak, to by mělo stačit zhruba. Aby tak 3 kg tohoto masa. No. Takže necháme to v tom pitlíku, aby se to lépe zapeklo ve vaření. Já nevím, možná to nevadí. Teď tam napustíme vodu. Ty vole. No. Tak, dobře. A teď jdeme vařit. Takže tu rybu ne. Ta ryba zase pak udělá zvlášť, bude taková malá delikatesa. Takže tady zapneme. Tak, už to letí. Já se tady prosím vás vezmu to jisto. No a teď... Kde má ten mrazák, prosím? Tam, to... Už tam jdu. Tak, a co bych... Tak, tady, je tady. Tady dole je mrazák. A tady máme rybu. To je výrobek. O, takže vezmeme. Pak tady to bude chtít mléko a kečup. A se to studí. A tady takhle jdeme. Já se tady připravím, takže to mléko a rybu. Takže ryba by měla být mrtvá, pokud případně živá. Tak. Tady připravíme pokud. Tak. Tady do toho dáme kečup, aby se nám zapekl. Pak tu bude mít lepší příchuť. Tak. To je zhruba tak stačí. Mléko dávat zatím nebudeme. Necháme jen tak jemně podusit. Tak, už to je nějaké tiché, jo. Tady máme způsob, že do toho můžeme nalézt mléko. A teď jsem trošku kýdnul kečup. Necháme jemně posolit, no posolit ne, necháme to takto. A už to jede. Takže drž nám to zatím uvařilo. Já vytáhnu, vidíte, má to krásnou barvičku. Tak, a teď to nejdůležitější, teď si dáme vařit samotnou vodu. Já tady prostě vlastně když výkačky, pane, jo, děkuji. Takže tady, co dáme vodu samotnou, tady máme bonbon. Co to bylo? Prostě vás si to nedá tu spavit. Máte jednu nemu máte. Ahoj. Sakra, to jsem nechtěl. Takže, tady. Tak a ty... Oh! A je prdeli, no. Chce to nový, no počkej. Ne, on mi vypadl, že tady. Trošku odchupla, to nevadí. My si s tím poradíme. Tak. Tam je vařit zhruba tak na 230 stupňů, když to normální sporák nemá. Teď ten televizor, a on je trošku teď nás zasetý, protože mu to mám odkomoušu, ale to nevadí, protože my to dáme na jednušku. Kurva, teď to nejde to, musím použít zápalku. Tak, kde tu máte zápalku? Tady. Děkuji, pane kameramane. Kameramane. Smrdí plyn, necítíte něco? Tak já si dám tako. Do prdele. Nějaký kurec, ne? Nesmíte si mi tam žádat. Nevadí, se použije. Tak, to je tak všechno.
Bombonic se mám, tak a já se vrátím po. Ježíš, ty vole, nemáš normálně vajíčka? Kurva, asi nemám, no. Ty vole, no to jsem neviděl, ty vole, no aspoň, že máš vaječný krém a ty mi úplně hovno. Ježíš, co to je, ty vole? To nechápu, ty vole. No tak jdeme, ty. Potřebuju vajíčka, no, nechápeš? Dojdi pro ně do krámu a doufám, že mě netočí. Prostě pro ně dojde. No, jeden dál. No a my tu máme další, tak mám hodno, ty vole, co to je, ty vole? Ty vole, to ten skam, já ho zabiju, on tady na mě straží pas. Ty vole, já mu dám, ten se posede. No to, co teď s tím, ty jo? Ty vole, si můžu se dát zpátky, to s ním vyřídím. Vole. Taky nechom tím zkusit. No, ty fakt kokot, ty vole, já to tam teď dám. Oh, ty vole. Vole, jak tady by tam měla, no, tak. Ty vole, jdu pro úklid, ty vole. Není moc mi tohle. No, takže tady Honza právě přišel ze zelení. No, čuste, dobrý, je.
No, dobrý, prosím vás. Ty jo. To máš. Jo, už to upravili, jo? Jo, je to upravený. Takže tady kečup, pozor, kečup jsem krásnil, takže vypařil. No. A teď já to napařu. No, paří, paří, paří. Tak, teď to má to správný aroma. Čili, já si připravím polévku. Tak, a tady to máme připravené. Tak, my vymačkáme. Tak. A teď to takhle vezmeme a chrstneme to Káňovi do ksichtu. A je to. Ty hajzle. Ty vole. Prdele, ty vole. Takže budeme potřebovat mango. Asi tak. No, řekl bych, no, tak 10 kilo. Čili bude to 10. kilogramů, ano, pamatujeme. Tak, dále budeme potřebovat maso, asi tak 300 kilogramů, možná 400, rozumíme? 300 kilogramů, tak doufám, že si stíháte zapisovat. Tak, dále budeme potřebovat rybu, ale pouze v malém množství. Pamatujeme? Takže, no a já už si nemůžu jaksi vzpomenout, co jsme tam ještě... Ano. A jeden nasraný ksicht Káňa. Dobrý. Tak úplný recept můžete nalézt na našich stránkách www.kranicovidobroty.net. Děkuji a na shledanou.